Já zdravím všechny válečešunek, vítám vás tady u... Spor, u první části na spor a... Tohle jsem chystal už delší dobu. Umlám se, že se tady hrabu v nastavení, ale... jenom jsem... Tady nastavoval zvuk, já jenom... Počkejte chvíli, já jenom si zkontroluji, zda jsem slyšet dobře. Dobře. Teď už by to mělo být lepší, ale musím mluvit nahlas. Nevadí. Já se podívám, kde jsem... Jo, tady už jsem začal hru. Můžete vidět mě? Nebo mou rasu jsem v kmenové fázi a tam jsem to dotáhl. Jo, tu hru už jsem hrál předtím víckrát, takže... to určitě nebude first feeling, nebo tak něco. Každopádně, na kterou planetu se vrhneme? Tohle vypadá docela pěkně. Samozřejmě začneme v buněčné fázi. Od začátku hezky. A pustíme se do toho, ne? Já myslím, že můžeme. Co budeme? Chtěl jsem samozřejmě ještě říct něco na úvod. Já blázen. Budeme. Já hodlám z této hry dělat více sérií. A... asi půjdeme spíš na tuto. A první bude taková jakože úplně normální projetí hry, ale pak se budu spíš víc zaměřovat jakože v jedné budu úplně výložravec, abyste viděli prostě jak to bude. Však vy mě chápete. Každopádně já budu tady. A jdeme do buněčné fáze. A hodlám v té první aspoň teda trávit několik stanovených videí. Nevím, kolik přesně videí bude na jednu tu fázi, ale několik jich bude, takže teď budu masožravec. Žádný motiv. Vyberte si... kašlu motiv. Jednoduchá, normální, těžká. Tak dáme si normální. To nemám zase moc jednoduchý. Pojmenujte si svou planetu. Tau... Ry. Co? Ono to nedělá apostrof? Fuck you! Musím udělat čárku. Nevadí. Fakt to neumí apostrof? Neumí to apostrof. Nevadí. Tak... to uděláme takhle. Hotovo. Sakra, to jsem si zvolil špatnou planetu, no to je už teď úplně jedno. Já jsem chtěl nějakou normální travnatou, ale já jsem neviděl z dálky, že je takováhle hliněná. Každopádně jako každý život, no nevím jako každý, ale jako tohle je hra postavená na evoluci a spadl meteorit a my jsme tady, to jsem já. Jasně, rozumím. Tam dole můžete vidět takovou čáru, která ukazuje, já jsem vlastně masožravec. Jak jsme už postoupili v naší fázi, ale právě jak jsem říkal, že chci několik videí z každé fáze, tak my prostě nepůjdeme rovnou, až se nám ta dole ta čára doplní, tak rovnou nepůjdeme na další fázi, abychom si rozuměli. Volně plovoucí maso další. Výborně, já jsem ho zahlédl a tamhle zahlížím další a další a další. Raz. O, jsem velký. Ne, to ma sami zdrhlo. Vychlíne, ty umřeš. Au, ne, umřu já. Sorry, promiň, já jsem to nemyslel takhle špatně. Prostě omlouvám. Moje vina. Ne, nepíchej mě. Nové části naleznete v ostatních buňkách a ve zbytcích meteorů. Každá část má... Já jsem to nestěl přečíst. Když se objeví nová část, seberete ji tím, že se přepravíte přes její symbol.
Dobře, takže se přeplavíme přes vodák. To znamená, že budeme prostě zabíjet tyto, tady toho pána zabijeme a vlastně nic nedostaneme. To je jedno. Já si ještě nechci množík. Množit. Bublinka. Ale jako... Moje! Tak si naser. Bublinka. Tak. Vlastně s ním se nám i přibývají životy, ale... Abych chtěl být rychlejší docela, abych byl upřímný. Takže se asi brzo budu množit, ale já chci ještě... Sežeru tě! Sežeru tě! Tebe taky! Mám tě! Ne, moje prdel! No tak, jsem rychlejší. Sežer to! Dobře. Tady ta fáze je taková, není úplně nejzábavnější, ale mě to celkem baví. Jako, je to velice zajímavá hra a teď si jednou kamera. Nežer mě! Jsme celkem velcí a ještě jsme se nemnožili. Ne, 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 moje prdel! Sežeru tě. Já tě žeru. Hele, jo, teďka si na vás trouchnu. Pojď sem. No vrať se. No pojďte se. Jo, počkat, oni jsou to. Oni jsou bíložraví. To má jenom obraný mechanismus. Umřeš. No stůj, umřeš. No tak, přesně tak. Děkuji ti za spolupráci. Já tě tady sežeru po kouskách. A jdeme se množit. Tak. Najdeme si partnerku, už vidím středíčka. Tady je. Já tě jdu sníst. Doufám, že není jako kurlanka, že sní mě. Nebo pavouk. Prosím vás, buďte tak hodní a omluvte mě na malou chviličku. Jsem tu a je tu Didžoš. Zdravstvujte lidičky. Jo, po prázdninách se zase po další době vidíme a... my si jdeme teda vylepšit našeho... velice sexuálního... Buňku. Náš velice sexuální pan Buňka, řekněme. Takže nejdřív mu samozřejmě úplně změníme tvar, ne oko. Úplně ho předěláme, protože momentálně prostě chceme úplně nového pana Buňku. Já chci nějakého... Budeme housenka, ne? Co myslíš, budeme housenka? To je co? Bohužel teďka... jste ho asi vůbec neslyšeli, protože... To ví, ale zase neří. Takže počkat, budeme mít velkou prdel, to je jasný. Musíme mít velkou prdel, protože jinak bychom nebyli cool. Musíme mít velkou prdel, jinak nebudeme cool, tak. A trošičku zvětšíme si hlavu, tak. A teď si dáme krásné oči. Ne, já chci jedno oko. Takovéhle? Chci takovéhle oko? Ne, já chci takovéhle oko. Takové to jsme měli předtím, tak. Usadla si nám normální. A dám si... Bodec na prdel. Oje. Oh yeah. Výborně. Mám si dát další bodec. Budeme mít hodně bodců. Jo. Ne, oko ne. Každopádně, už jsem vám asi říkal, že jste dlouho neviděli moje videa, co? A jak se budeme jmenovat? Jak se budeme jmenovat, co? Tak já to vymyslím. Sexuální buňka. Ty jsi fakt magor. Popis. Je to velmi sexy buňka. A označení sexy buňka. Dubaj? No. Už mám jméno. Neřeš, já už jsem tomu dal jméno, prosím tě, nic prostýho. Srdečko ne! Ty jsi fakt idiot! Do prdele, já jsem ti říkal, abys nemluvil prostě! Dobře, tak já jdu jíst. To, já jsem velký. Já jsem vyrost. No teď už si na mě netroufneš, co? Já si na tebe netroufnu. I když možná jo, když tě kousnu do zadku. Kousnu tě do zadku. Ještě jednou. Já jsem tě sežral.
Jo, mám trysku. Tak já se domnožím, protože já chci trysku. Dneska jdeme udělat potomka. No ne, to je moje. To je moje hrádlo. No. Jo, mimochodem, tady vlevo dole vidíte, že sbíráme takové DNA body, za které si následně kupujeme vylepšení. Sežeru tě. Sežeru tě. No, jasně, zdrhej. Dělej! Já jsem nějaký pomalej. Jako to je ne... Do... No tak... Ještě, že mám na prdeli ty bodce, jinak bych už měl... Dvě půlky. Hej, jako... Ne! Oni jsou rychlejší než já, to je nespravedlivý, já už se těším, až budu mít tu trysku. No tak, kašlu na tebe. Do prkínka. Každopádně, o prázdninách jsem se docela bavil a nechtěl jsem do toho, nebo respektive chtěl jsem do toho montat natáčení, jenomže na mi to trošku nevyšlo, jemně. Ty ne, ty já tě sežeru. No tak ne. Ne! Ne, nejezd na mě, pro boha! Ne! Nechte mě žít? Tady to si vezmu. Tak, co to je? Rychlé otočení. To by se mi docela hodilo, abych pravdu řekl. Protože asi nemám dost DNA a bodů. Stačí 10? Ne? Nezostačí 10, dobře. Ne, jed ne, já tě s ním. Řekl jsem, že tě s ním. Ne, že ty, ne, jed. Jdeme se pářit. Lévko, pojď se mnou do vody. To jsem říct do postele, ale představte si takovouhle buňku, jak vám drží v posteli. Co je? Tancujeme. A takhle se milé děti množí. Když se tancují a pak jeden z nich prostě z toho tance se vážně vyprdne vajíčko. Fuck! Já na tu trysku nemám. To nevadí, ale aspoň se přebarvím. Kde se barví? Tady. Tak, nějakou sexy barvičku. Růžovou. Jelikož jsme sexy buňka, tak potřebujeme růžovou, ale nějaký krásný vzor. Jaký vzor? Takovýhle vzor. O můj bože, já jsem se skradení zažížal. Ne, díky. Co to za krasem? Dobře, vypadám moc starý. Ne. Tohle? To by šlo, ne? Co myslíš? Prosím tě, můžeš se aspoň na to video chovat jako člověk. Jo. Dobře, jsem růžový. And beautiful! Dobře, potřebujeme 25 DNA bodů a pak ještě něco, abych se mohl rychle otočit. Ty umřeš. Ne, já umřu. Díky za spolupráci, nashledanou. Ne, nežer mě, ne! Jo, on se napíchl na můj bodec. Nemáš mi hrát prdel. Ty umřeš. Jo, napíchl ses na můj... věc. To je lepší, jak jet ty bodáky na zadku. Tak... Kurně. Já už chci něco sníst. Nevím, jestli jste si toho růžvík to byl všimli, ale té potravě je čím dál tím míň, ale velice vtipné bývají jména těch tvorů. Tohle je růžvík. Čau růžvíku 2. Neutíkej růžvíku. A toto je travič, protože mě stráví mi všechno. Včetně mého trávícího traktor. Traktor! Trávící traktor! Už jsem větší než ty, tráviči. Jo, ty jsi pro mě jako jednohubka. A budeme mít jed. Takže potřebuju i penízky na jed, protože jed je velice důležitá věc. A ani není tak dobrý kvůli tomu, že ojeduje jiné, ale kvůli tomu, že vás jiní neodjedují. Ty máš kolik těch trysek? Kurňa, ne, co to bylo za obraz? No, to máš za to, napíchl ses mi na prdel, viď? Já ho sním, já ho normálně sním. Ne! Napíchni se mi na... No tak, nic. Nežvíkej mě!
Čau, měj se fajn. Au! Já myslím, že teď umřu. Au! Nemělo by ho bolet zuby, nebo co to vlastně má? Dobře, už mu utíkám. Už mu utíkám. Ach jo. Kurňa. Já už chci něco zabít. Třeba bodač. Zabiju bodače. Umři. Ještě jednou, už jenom jednou ho kousni. Umřel. Tak. Ne. Mně utíká jídlo. Už se vám někdy stalo, že by vám utíkalo jídlo? Tak, děkuju. Haleluja. Tak. Ano? Jaký? Čínská moudrost. Zkus mě doplnit. Pes, který štěká? Patří do guláše. Ne, pes, který štěká, je nedovařit. To už jsem někdy slyšel, mám ten pocit. Já taky. No tak ne asi, to bys mi to neříkal asi. No tak se nabídni, nabídni ale, se. Ale je to na plejci. Bodač se na bod. Jo, jo, to je. Kurňa. Bodači? Je serma. Jako vážně. Zabij to. To je bodač nebo píkač? Páni a dámové, vidíte, jak tady Dýč už umí úžasně číst. Tak to seš dost dobrý. No tak se nabodni, bodači. Já to říkám asi 10krát za sebou, ty. Ne ze mě, ale z chudáka bodače. Kdyby jenom já, ale chudák bodač. Víš, jak ho musí bolit jeho... bolet jeho bodací buňky? Jeho tvé... Hele, moje rasa, sexuální buňka. Já jsem se jenom koukal, co to tam je. To je rasový sexuální buňka, tak... To jsem... Já jsem sexuální buňka? Moje! No, tak. Teďka tě sežeru, předtím jsem si tě bál, ale teďka, no tak si uplav, protože teď se ty bojíš mě. Já jsem úplně normální. A co to je za mega buňku? Do prdule. No tohle! Jo, akorát, že je ještě moc velká na to, abych jí pořádně zpozoroval. Umřeš. Kousnu tě. Jo. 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 Kačkin! Ty jsi jako kačka, jo? Jako... Jakože... Ne, proč se nenabodl na můj bodec na mém... zadku? Aha, kýčer. Já budu dělat, že jsem nic neslyšel. Jako neelektrizuj mě, jo? Buď tak hodnej. Já ti kousnu do tvého elektrizujícího zadku. Tak, dobře, a máme konečně na trysku, takže budeme tu potravu sehnávat takzvaně dost rychleji. Pojď sem. Lásko. Tak, a teď, ne, já se bych chtěl píchnout, jo, píchnu se mi svým zadním něčím. Tak, trysku. Chceme trysku. Jo, mám trysku. A můžu ještě, já můžu řasu. Já můžu řasu, ale nemůžu, můžu jet. Můžu jet, mám si vzít řasu nebo jet? Tady to přidává trošku rychlost. Počkej, co se stane, když budu mít rychlost 3? Jo, budu mít rychlost 3. Takhle budeme hodně rychle získávat ty DNA body a já budu s tady tím pánem ještě trávit delší dobu, takže se to určitě vyplatí být rychlejší. Co je? Dýč už se dusí. Díky bohu. Teďka dožeru úplně vše... Já jsem si chtěl sežrat vlastní sexuální buňku. Ty umřeš. Mě neutečeš. Fuck. A já neuteču tomuhle, bych řekl. No tak teďka to neuteče mě. Umři. No, já jsem to zabil. A ty taky. Umři. Já jsem pěkně rychlý teďka, to se vyplatí. Jako nekouzej mě do zadku. To se nevyplatí, kámo.
Tak. Jsem tě rozpíchal. Vidíš, Joši? Ty jsi také prasco. Nejsem. Tak ne, přijdeš na mě. Au, žiť, on má bodáky i nazad. No já mám taky nazad. To je úplně jedno. Prostě má bodáky ne! Ne! Ty krávo, ne! Ještě, že jsem tak rychlej. Už jich mám 7. To se vyplatí být rychlejší než tohle. Teď jsem to píchl svým zadkem. Hej, ne, ne. Jo, já jsem ten pícháč rozpíchl. Co to je pořád samý? Hej, ty jsi takový hovado. Já jsem tak trošku... Já jsem mu umřířal. Takzvaně. Ne, to bych neměl, protože to je kopírování samozřejmě. Ne! To bylo prostě anální. Hej! Co je? Já nemám ten jed na zadku, no nemám. Doprd, kdo mě zabíjí tím jedem? Ne. On má asi 5 slám, viděli jste? Můj druh nech! Já bych měl zdrhnout a najít se někde. Proč všude můj druh? Tycho! Tak tady to jíst asi nebudu. Ne, žer mě! Já jsem větší, tak umři. Asi tak. Nažer se, jo, děkuju. Mám pořád malo DNA. Kurja, ale ty mě neštvi. To jsou vajíčka. Do prdule. Koho s ním? Tebe. Jsem větší. Nepíchej do mě, ti říkám. Tak. Umři. Ne! Nech mě žít. Jak to, že je rychlejší než já? Tak. Teď tebe. Ne. Aspoň to stihni sníst. Je tady toho hodně, tak to sněz. Já to chci úplně všechno. Dobr! Co ty jsi za hovado? Já vůbec nevím, kde jsem. Já jsem tady ten malej. Doprkínka! Ale jako to se mi ještě nikdy nestalo, že bych tolikrát za sebou umřel. No už by to se hele, jo! Bezbraný, bíložravý hovado. No jasně, kousni si do mě. Já si půjdu do tebe. Jak mě může ublížit takový malý prcek? Hej, jako proč se nenapichujete na mé bodáky? Tak, ty nejsi, jo, ty jsi asi přežravec. Jasně. Hej, jako takový nohsledí, co mě tady budou žrát zezadu, to fakt nepotřebuju. A ty si nechlávej, ty. Jasně, díky chlapi, díky za pomoc, a teď vás sežeru, jo? Bude vám to vadit? Já doufám, že ne. Jak? Co to sakra bylo? Nechlávej se tady, proboha. Všechno jednou po druhé. Ej, jako neklaňte tady ty vajíčka po cestě, jo? Sežeru ti... No díky, že jste mě odpálil někam úplně do... Do prvky. No tak... Když on se to ani neotočí prostě. No tak, pojď sem. Jsem si vědom toho, že tuhle hru natáče už třeba Pedro, ale mně se prostě líbí. A nebudu ji nenatáčet, jenom kvůli tomu, že ji natáčel někdo jiný. No já vím, že tak vstoupím do tvoření buněk, ale já prostě mám málo všeho. Ty umři. Jasně, mám mozek. Já si vím opravit mozek. Jo, mám maličký mozek. Dost velký mozek teda. Byli jste na cestě k ní vnímání, ale já se ještě nechci vyvinout.
Já chci sníst tohle. A sníst tohle a sní... Ne, tebe nepromiň. Sníst vajíčko. Sníst další vajíčko. Já jich můžu mít maximálně 20? Nebo mě už se nezbírají, nebo já to nemám rozumět. Jdem se množit. Tak. Výborně. Takže, trysku chci. Ale, co jsem to chtěl? Jak? Však to stojí 25. Chtěl jet, ne? Chtěl jsem jet, ale zároveň jsem... Co bych tak mohl dát pryč? Asi ty přední bodce. Výborně. A jet? Tady dáme sem. A ne. Tak tohle tím pádem můžu zrovna potřebuji tohle. A elektrický šok. Výborně, tak teď jsem úplně nejlepší, mám skoro všechno až na ty bodce, ty už jsme měli kdysi dávno. A jsem úžasný. Teď si jdeme zkusit, jak budeme elektrizovat, otravovat, a to doslova. A... Počkat, kolik jsem tam šel? Oj! Oj! Já myslím, že budeme za chvíli končit. Musíš přestat, že nějaká zibuta zabije. No protože růžová je sek... Já můžu sníst toho svého, ale musí ho zabít někdo jiný. Hele ne, to je moje. Moje jídlo, tak. Už nemůžu růst, bohužel. Takže tady navždy budou nějaké větší buňky než já, ale já myslím, že už se vyvineme, ale to pravděpodobně až v dalším díle. Protože tady v té fázi už fakt není co dělat. I přes to, že mě baví, tak už tu není co dělat. No, sežer to. Jo, aha, oni se už nám stejně nezbírají DNA body, takže my tu vážně nemáme co dělat. Tím pádem takto se s vámi rozloučím a uvidíme se při dalším díle. Takže já se s vámi loučím, já jsem Dubaj se si uprchlil a uvidíme se u dalšího dílu ze Spore pravděpodobně. Protože teďka to bude jedna z mála sérií, které natáčím, dokud nebudu mít Avermedii, takže naschle a dobrou noc. Blázen.